Promiňte, nějak se mi to vyplo. A teď může hrát můj kamarád. Jo. A podívej se tady, jestli tam, když to bude ta kamera, tak se to vyplo, jo? Takže já jdu... To je trumbera. Jaké jsou trumbera, vole. Já jdu něco vytěžit. Tady mají lidi dát lajku? Asi... Málo. 488. Ne. To daj. Nedaj. 488. Já jsem našel jeskyni. To je moc veliká jeskyně, tohle to nečeš. Uhlí. Ne. Jo. Ne. Jo, uhlí. Ne. Nečeš to tady tím. Jo, aha. Já neumím Minecraft. Tady máme hodně uhlí. Máme trošku uhlí, tady lidi uhlí. Tady je velká asi, ne, to není, jo, ne. Počkat, já mám hlad. Je, počkej, Stop. Počkat. Úplně noc. Ty. Pojď sem. Podívej se na něco. Já už vím, jak to něco vytvořit. Pojď, rychle najdi toto. Koukej. Koukni se. Koukni se na mě. Tohle. A jdi. A se děláme třeba... Jak je to ukážu, ne? To je zlej zombík. Aha, zabil. Zvodný zombík. To je mega těžké. Jo. Chodí po tobě ty. Jde. Kámo! Říkáme to. Sakra, tady jsou moc silný. A 3 tady jsou! Co? Tady jsou 3. Co máš? 300, neštípej mi. Kamu, tady jsou ty vodní. Už je tady jenom jeden. Jestli ho zabil. Ne, nezabil. Musím otáčet. Ale tak mám ho. Já popáš. Ne, to je hnusný. No, to máš odporný nosička, ale aspoň máš něco. Teď já jdu na dně. Kámo, tam jsem viděl něco. Já vám něco zaspívám. Já, malo. Pojď se na něco podívat. Já. Počkej. My se můžeme znášet, koukej. Já to vím. Takže my jsme skoro nesmrtelní. Jdu se pro to červený. Máme to dělat i reálně.
reakce, anebo my spolu budeme jau. Já se bojím. No to ne, to něco lidi jiného. Mám to. Máš to! Voměl zlato, jak ti tam. Můj miláčku. Co děláš? Miláčku. Já srundu. Vlastně nevím. Dolů. Dolů. Ty vole, kolikrát ti to mám říct? Nechte se. Kam? On tam je další. Luka, dělej. A podívej, jestli podívej na vytven. Tady je. Koukej, tady jsou dva. A jeden plave za mnou. Čau. Čus, kamo. Přestaň. Dej si to. Já jsem dead. Sám si to. Go. Já mám málo srdíčka. Bylo se tak nějak maximálně. Jaj. Já mám moje srdíčko. A to nechápeš. No já mám jedno srdíčko. Pojď sem. Jedna a půl. Oh! Ale tady no mám. Já je dal. Kamu je dal? Já je dal, kámo. Kam já je dal? Na jídlo. Na vesnici. Jakou? Pojď sem, Vládí. Takže na chvilku jsem to stříhnul. Že my to stříhnu tohle. A jako jdem hrát standoff. Jo? Standoff 2. Co? Tak nám je let musí uhrát. Musíte uhádnout, kolik nám je let. Já jsem to říkal. Ale řeknu to i já, ne. Chováte se jak malý haranti. Jsi hrant. Ano, už mám do toho. Táto jste nemohli slyšet, to bylo naše soukromí. Jo. My jsme natočili ještě potom jedno video. Neříkej to. A Neříkej. natočili jsme jedno video. Dneska jdeme natočit druhý. Ale v kterém jsme nemluvili, zapomněl jsem zapnout mikrofon. To byla ta chybička v tom. A jdeme hrát, ale načítá se to půl hodiny. Jo, takže my to stříhneme. Já to stříhnu, teda. Za chvilku se asi uvidíme. Tak už jsme ve hře. Line. A tady to ne. Jeden mám. Kromě tady toho. Tady to. Jak chceš? Ne, tady to. Co? Kromě to? Můžu to zkusit? Ještě ne, teď to ukážu. Já to stříhnu. Nebo ne? Když jsem to... Víš, kolik budeš střílet. A nevím.
Že to načte budu. No, dobrý lidi, víc. Tak, kolik máš na půl? Nejsem v tom moc profík, teda. Tohle starý ten. To nevidíš. Ne, to se tady. Právě. Můžu a jako, jak chodím. To je kdo jako? To je můj kamarád? To je zlej. Dobře. Ne, šok. Kam? Řekni, až to mám převzít. To je nepřítel. Aha, já jsem nevěděl, že to je přítel. Já. Po dvou smrtích tak se to budeme dělat, jo? Okay. Jo. Tak když tam bude, to je tvůj. Hej, to jsem já. Hele. Je dobře. Ne, to je můj kamarád. Běž tam je dozjet slej. Dobře. Sakra. Viděl to? Když jako jeden zbraň, ale to není. Sakra, bývej nůž. Dělej! Mám ho. A tady to už. Jak se potom jako z toho vypustí? Tady s tím se nabíjí, jo? Když na to kliknu. Aha, to bylo chyba. Vytočná chyba. Tak kdo to je zlej? Hodně. Asi... Aby se ty místa to nevysypaly. 3, 2, 1, ukončení videa. Tak čau.